Já vás vítám u dnešního videa na tady tomto trading channelu, ve kterém se dneska podíváme na vámi dlouho očekávanou tematiku a ta nese název, jestli je už konec bullrunu a jak to bude vypadat, jak to bude vypadat v bear marketu a jak vlastně tady toto dlouho potrvá a kam se teďka v nejbližší době podíváme, případně kde já budu brát další trade a jak se teďka budu chovat. Já vám jenom na začátek chci říct, že v tom bear marketu v short term hledisku z nějakého krátkodobého hlediska už jsme jako další dobu, protože já vám to říkám už někde tady vlastně z tohoto období, že jsme tam, kde jsme byli čtvrt roku zpátky, takže za short termu tu jsme, říkám, že nejsou objemy a tak dále, ale je tu daleko více faktorů, které nám budou teďka ovlivňovat cenu, jestli se pojedeme podívat pro nějakém dalším pohybu nahoru, nebo sletíme ještě více dolů. Pro dnešní video si musíme shrnout strašně hodně faktorů, které na sebe budou navazovat. Já jsem vám už psal všechny do své trading skupiny na Telegramu, kde jsem tady vlastně už varoval, že můžeme spadnout ještě níže a tady jsem vás varoval o pádu, který přišel tady do těchto úrovní na aktuálních 30 tisíc. Takže kdo sledujete moji trading skupinu na Telegramu, tak jste mohli být perfektně informováni a vidět o tom, vidět na co si dát pozor. Stejně tady, jak milé začal tweet Elona Maska a celé to padalo, informoval jsem v té skupině, takže kdo tam nejste, můžete se připojit, je to na Telegramu, můžete si stáhnout tu aplikaci a můžete být perfektně informováni každý den ohledně trhu, jelikož tam dávám každý den své analýzy na Bitcoin a různé analýzy na altcoiny, jsou tam perfektní profity, informace a to tak dále, takže můžete získat perfektní info. A my se jdeme teďka už podívat na dnešní video. Já bych začal tím, co se bude hodit úplně každému, ať už tak jakýkoliv obchodník nebo hodler, protože uh, my jsme začali tady tento bullrun tímto support levelem. Uh, jelikož začal bull Run, tak jsme mu tady utekli a vždycky to tak je, že vytvoříme nějaký hlavní support level a jak je to vlastně prostě bullish ten coin, tak tomu utíkáme. A Utík, utekli jsme tomu tady takto parabolicky nahoru a tady se vytvořil nový support level, který můžeme vidět přesně tady, který následně, jak jsme probourali, tak už tu končila ta parabola a snul se to dolů a byl tu probouraný první support level. Jo, tady potom uh, byl probouraný druhý support level no a teďka jsme aktuálně pod třetím support levelem, který drží tady tento bullrun a to je poslední support level toho bullrunu. Takže teďka tak chci kouknout i na tady toto trošičku ze long term hlediska, protože o tom, že jsme v bear marketu v short termu, to vás už informuju strašně dlouho. Každopádně dneska si to rozvineme více dohloubky a dnešní video na tom, co jsem se těšil, protože je zvlášť zajímavé. Když si skočím do řeči, kdo mě nesledujete na mém Instagramu, tak ho máte tady a můžete mě tam sledovat, budu tam dávat své informace ohledně různých kryptoměn, bitcoinu, různé bonusové analýzy a tak dále, takže můžete tak jenom získat na informacích, můžete mi i napsat, jestli máte nějaké dotazy a tak dále a... My můžeme pokračovat v tomto videu. Já se chci podívat na jednu důležitou a zásadní věc, což je, začnu úplně s long term hlediska, což je One Week Candle. Protože Tady už mám připravené dva indikátory, a jeden indikátor je Moving Average 21, kterou jsme tady prorazili. Já si tu dovolím přejít, než vám to ukážu, na jeden svůj příspěvek, který jsem právě dával do té své veřejné trading skupiny na Telegramu. Tady na tomto příspěvku jsem informoval v té skupině následně 43 tisíc, že jsme uzavřeli One Week Candle tady pod vlastně 43 tisícama a co to tady pro nás znamená. Můžeme se kouknout do historie, jakmile jsme to prorazili například v minulém bullrunu, tak jsme jeli dolů a byla to první známka to že jedeme dolů. Máme tu potom aktuálnější rok, kde jakmile jsme to prorazili, tak jsme taky jeli pěkně dolů a teďka nasalo další proražení a neznačí to pro nás vůbec nic dobrého. Tady tyto proražení vždycky, chce to otestovat tu rezistenci vždycky, se odrazíme, ale jakmile to prorazíme, tak už je to krůček k tomu, že se něco bude dít. Další věc, co tu si dovolím zase vzít ze skupiny svojí, kde jsem informoval zase na té stejné úrovni, že se teďka odražíme od EMA dvou stovky. To si teďka přejdu na graf. Když se přepnu na One Day Candle graf, tak můžeme vidět, že vlastně celý tady tento bullrun nás držela tady tato EMA a držela nás tu EMA dvou stovka kterou jsme prorazili a toto je to, co jsem se obával nejvíce, a to jsem tu řval už <laughs> velmi, uh, velmi dávno, že jakmile to prorazíme, tak bude pohroma. Dneska jsme to prorazili a dnešní uzávěr, dnešní svíčky, ten bude jeden z nejdůležitějších, protože toto si dle mého hlediska asi dovolím říct, že toto rozhodne o tom, jak se to bude vyvíjet dál, protože já se postupem času chci dostat k tomu, jak bude vypadat tento případný bear market, protože on už tu z toho short termu opakují uh, je. Jo? Máme tu můj patentovaný pattern jménem Konec Bluranu, jak se nám to tu pěkně stáčilo dolů a uh, můžeme vidět, že vlastně zase opakuju to, co jsem říkal, než se přesunu k dalším videím, to, co jsem říkal v každém videu, pomalu v každém videu, že Bitcoin už mu tady chybí pořádné objemy a objemy, které má, tak jsou přepákované longis burs a jakmile nasané korekce, tak je tu takovejhle spát dolů dolů. A to jsem vás informoval i dneska v té svoji trading skupině na Telegramu, že tu teďka už to drží zase jenom přepakované longy a tady, jak měla nasal likvidace, tak to byla další velká noha. Dával jsem vám tam počet, kolik vlastně longů a miliard dolarů bylo zlikvidováno a kolik počet tradeů a bylo to velké číslo. Udělal to další nohu dolů, kde se to vykopilo. Tady v této oblasti, na kterou jsem upozorňoval, já jsem upozorňoval někde na rozmezí 32 tisíc až 28 000 jako úplné dno, které je pořád v možnostech, jestli bychom toto fakt potvrdili jako pořádnou rezistenci. Jo? Zatím se snažíme uzavřít nad tím a pro mě to bude fakt důležité, jestli to uzavřeme tady nad tím a budeme se jaksi formovat nahoru zpátky, případně jestli bychom tady kolik to máme z aktuálního to. Z aktuálního hlediska to máme 14% up. Sami se nám podařilo pokořit tady tuto EMU dvoustovkovou. Já tu chci trošku odbočit z technické analýzy na víceméně <laughs> technickou analýzu z jiného hlediska, to jiného hlediské manipulace. Vře, tady je tento pattern, podle kterého v tom vypadá, že Bitcoin byl perfektně zmanipulovaný, celý tento bullrun a máme tu i tady tuto nohu dolů, která tady mu to ukazuje, by on má lehce upravené, ale ukazuje mu to na nějakých 28 000 až 30 000. což tu aktuální jsme víceméně spadli na tuto úroveň a můžeme vidět, že ten Bitcoin tady tento pattern nevíceméně přesunutý tady na Bitcoin, plus minus upravený, ale je to v podstatě stejné a vypadá to úplně stejně. Jo, a dodrželo to celý tady tento run. No a. Aktuálně Elon Musk tady v těchto místech oznámil vlastně velkou zprávu, která tady toto začala. Já tady nebudu teďka chtít rozbírat vlastně to, co se děje ve světě, nového amerického prezidenta, vlastně Národní banky, které jsou proti Bitcoinu, ani to, co řval Trump, že jakmile nebude on zvolený prezidentem a bude tam Biden, tak to půjde ten Bitcoin do prdele. No a vlastně. Nebudu, to, by bylo na, to by bylo na velmi dlouhé rozbory, ale nějaká ta manipulace tady byla, jestli to šlo podle toho, tak si myslím, že Elon Musk byl v tomto zapojený, protože tady v těchto místech se musela udát nějaká velká zpráva, aby to šlo dolů a manipulovat s Bitcoinem jde hlavně přes tady tyto zprávy a přes Elona Muska úplně perfektně, takže jestli byl zapojený tady v tomto, tak si myslím, že určitě, protože najednou jako změnit celý ten tento jeho postoj, že aha tak Bitcoin vlastně ten, on, vlastně ekologicky není. Tady jsem ho takto propagoval celou cestu nahoru, ale teď jsem zjistil, že není ekologický, takže uh, <laughs> chápeme to Tady potom velká noha nahoru, tu byla taky zpráva Elona Muska, jak tady byla tato velká noha nahoru. Takže manipulace tam z určitého hlediska určitě je a toto je na delší téma ohledně politiky, aby jsme <laughs> to by bylo takových 20 minut povídání, aby jsme šli úplně do základů. Takže toto teďka tu vypustím, ale je dost možné, že se toho mělo držet a Elon Musk tady toto perfektně ovlivnil. Navíc v těchto místech včera Čínská banka po <laughs> 40. za tady tento burán vypustila med informaci, že zakázali obchodování s kryptoměn velkým institucím. Teda už to zakázali tři roky zpátky, no teďka to zkoušeli obnovit. Já jsem dal příspěvek ohledně nakoupení teďka tady v těchto úrovních na těch nějakých 34 tisíc něco, takže zatím Perfektní profit s velkou pákou, protože toto byl prostě dip, který se chytil, takže je tu teďka velký profit, který jde takto úplně hravě využít. Jakmile jsou přepákované longy a je tu likvidace a ono to spadne, ten trh, tak on tak, jak spadne, tak se vykoupí. Tady v těch připakovaných long pozicích je fakt výhoda to, že jakmile, jak říkám, se to zlikviduje a to, že jsou likvidace, tak to táhá tu cenu dolů, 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 úplně rychlostí světla. Tak stejnou rychlostí světla to potom jde nahoru. Jestli by nás Bitcoin překvapil a potom postupem času, ať už udělá to, že bychom uzavřeli, na, případně po tady tímto levelem, zatím to vypadá naděně, ale kdybychom tady uzavřeli a potvrdili jako rezistenci a potom se to zpamatovali a šli nahoru, případně by tu byl nějaký takový scénář, že bychom se odráželi, no prostě chci do toho, že by tu byla nějaká taková uh, pumpa nahoru, protože já si myslím, že ono to teďka nahoru by to mohlo jít, jako uvidíme, jestli toto, jestli ta pumpa, která vždycky přijde z nějakého dipu, ať už vidíme tady dip, pumpa, vlastně Vlastně i v minulém bullrunu můžeme vidět, že po každém, po každém dipu byla nějaká pumpa, tak uh, můžeme to vidět tady, můžeme to vidět zase tady, můžeme vidět, jak jakmile to spadlo tady, mi to padalo a byl velký tak zase byla pumpa nahoru, takže uh, toto je typické snad pro každý trh, jo, pokud to není úplně nějaký úplně mrtvý projekt s malým market capem, tak vždycky tu je nějaká pumpa nahoru. Teďka uh, tu je hodně ohledně politiky, že Elon Musk, Teďka vlastně celou dobu stavěl investory do té pozice, že Bitcoin je super, že mají nakupovat. A bylo to hodně institucí a investorů, kteří čekali na to, než budou investovat do Bitcoinu a vložit tam své prostředky. Teďka. To je to, že Elon Musk jde proti Bitcoinu a já bych velká instituce a jsem třeba někde tady v těchto místech, jo, někde tady, kde už jsme na okraji bulranu, tak taky mám strach tam vložit nějakou velkou částku, protože jeden tweet Elona Muska, který je proti Bitcoinu aktuálně z nějakých hůřkých hledisek, tak může jedním tweetem to zhodit ještě více. Jo. Kdyby teď Elon Musk zase zhodil Bitcoin a napsal nějaký tweet, tak věřím tomu, že to tu pojedeme testovat ještě jednou a probouráme to třeba na těch 28 tisíc. Takže z tohoto hlediska je teďka blokace nějakých těch investorů, kteří tady si neřekli, že tady to v tom support levelu velkém nakoupí, protože to bylo to minulé all time high, první korekce tohoto bullrunu a neřekli si tím pádem úplně, že je teďka bezpečná chvíle nakupovat nebo že to je úplně super nápad. Jo. Takže toho se teďka nedivím a to chybí tomu Bitcoinu. To, co drželo, tak jsou přepákované longy, které jsem zmiňoval, že tu propadly a jakmile vlastně to, co ten Bitcoin drží, je zlikvidováno a proráženo, tak se stala další jedna velká noha, jak tady už můžeme vidět v minulosti. Takže toto je dle mého hlediska hlavní problematika Bitcoinu a tady tento pár je jiný než minulý bullrun, protože tady je ta zpráva víceméně, je, je, to takové vhození klacku pod nohy pro ty investory a tak dále, protože ti investoři, pokud si neřekli, že jako určitě safe nakoupit tady, jak jsem vzal trade, nebo tady okolo těch 30 tisíců, kde máme jeden velký takový support level z minulého bullrunu, což je jasné, že mi to byla blbost, jako aby jsme to na poprvé prorazili dolů. Jo? I kdyby to měl být na 20 tisíc ten bitcoin, tak očekávám, že tu bude ještě nějaký pád a bude se to ještě zkoušet. Jo? Jako zkoušelo by se to a na první pád by to nemělo být, na druhý si taky myslím, že by to nemělo být. A je to silný support level, takže tu je v takovém velkém dipu nějaká šance. Jestli bychom ji uzavřeli po touto rezistenci, tak si myslím, že bychom tu mohli nějak konsolidovat, případně zkoušet to potom prorazit. Tady bychom testovali tyto levely na těch 28 tisících. Je dost možné, že určitě bychom mohli jít otestovat to minulé all time high, protože pořád je to dost významná věc pro ten Bitcoin, ale to si myslím, že by muselo přijít ještě nějaké velké boom. Případně kdybychom prorazili tady tento support level na těch 28 tisících, tak další zase 24 tisíc až 22 500, kde velký support level až potom by bylo možné těch 20 tisíc, ale to už zachází do velkých okrajů, až by se měl ten, až by měla přijít zase nějaká další velká korekce nebo pokračování tady této vlivem nějakých velkých zpráv. Jo, takže dle mého názoru a potom by se pomalinku ten trh zpamatovával a šel by více méně postupně nahoru a potom my si myslím, že pro nás bylo klíčové aby jsme prorazili buď tady tuto, tento malý support level, který máme tady, byla by to pro, pro, nás potom rezistence, teďka to je pořád velký support level tady v těchto úrovních a Potom by mohl odstartovat další nějak pomalý až by se prorazila zpátky tady tato rezistence. To je do budoucna z takového long term hlediska. Můžeme pořád uzavřít tady a zkoušet to testovat a může potom přijít další vylití dolů. Jo? hodně lidí toto využije, jak je tady takový nějaký velký návrat, tak už aj mají strach, může to být konec buranu a tak dále. A tady to všechno vypustí, vylijou, vezmou profity a ten trh půjde dále testovat tady tento support level. A jestli by selhal, tak se to bude pomalinku zase stáčet dolů. Takže to musíme vidět, to si musíme počkat, jaké budou objemy v tom bitcoinu, musíme si počkat teda, jak to bude vypadat a co nám to přinese, protože je to ještě daleká budoucnost a teďka to byl takový šok pro ten market, byl to šok pro ten trh a tak rychle, jak to šlo nahoru, tak to šlo ještě rychleji dolů. Pro mě teďka bude důležité uzavření, informovat budu ve své trading skupině na Telegramu, případně na Instagramu, kde budu dávat své updaty. Mám tento, tuto, tento channel, mám propený s Telegramem, že tam informuji několikrát za den a chtěl jsem tady ještě říct, že pro mě bude důležité to, jak se nám podaří uzavřít tady One Week Candle. Protože kdyby se stalo to, že by se nám One Week Candle podařila uh, uzavřít jako zelená tady na touto 21 Moving Average tak si myslím, že by mohl bullrun pokračovat. Jo? Protože tady vlastně nebylo nějaké uzavření a tady by ta svíčka vypadala tak, že by to bylo jedno velké vykopení a byla by zelená. V tomto případě si dle mého myslím, že toto byla jenom nějaká velká korekce Bulranu a Bulran by nemusel z dlouhodobého hlediska e, skončit. A mohl by pokračovat, a že to byla jenom nějaká zdravá korekce, kde vlastně se Bitcoin dotkl tady tohle z velkého support levelu, kde se šel otestovat zpátky. Tady by třeba u na ním uzavřel a mohli by jsme pokračovat. Je to možné, je to velká možnost, záleží tak, jak hodně se projeví uh, výkup tady této svíčky, protože můžeme vidět, že tady tyto svíčky uh, jsou vykupované a kdyby tady bylo takové velké vykoupení, tak to zna znamená o objemech toho Bitcoinu, že tu jsou, změnilo by to zkrátka hodně. Nebylo by to, že tu lidi jsou ve strachu odprodávají všechno možné, ale kdyby to tu bylo vykoupené a ještě by zavřela zelená a na tady touto úrovní, tak by to byla dle mého názoru velká výhra pro Bitcoin. Toto bylo všechno. Já budu rád, jestli video podpoříte lajkem, jestli se vám líbilo, jestli jsem vám něco tady, vám pomohlo něco z mého názoru a jak já se na to koukám a jak to vidím do budoucna a jak se budu teďka orientovat podle toho Bitcoinu a toto by mělo být už kompletně všechno. Budu tedy rád za like na video, odběr u mého channelu, jestli budete chtít sledovat další a jestli chcete být informování každý den, tak doporučuji sledovat tu training skupinu na Telegramu. Můžete si stáhnout přímo ten Telegram, aby vám chodilo upozornění každý den a nic vám neuniklo. A stejně tak mě můžete sledovat na mém Instagramu, který máte zde, protože na tom Instagramu taky dávám občasně důležité info. Já se s vámi teda loučím a přeju vám hodně štěstí v tradingu, v hodlu a ať nejste hlavně ve ztrátách. Takže vám přeju hodně štěstí. Bitcoin all the way up! Yeah.